Aha, vidíte urány z dalšího random vlogu, ty vole. Takže a bude to, co nesnášíme na klukách, nebo co je dětinský na klukách. Tady se podlíme. Můj bože, dokonalý. To je píča. No takže já jsem teďka historku, prostě my jsme se s jedním klukem prali. Prostě asi každá holka se jednou prala prostě s klukem, když je nějaká blbá nána. A já jsem v sebeobraně mu sebrala čepici, co měl na hlavě. A on řekl, ať mi ji vrátím, tak jsem jako řekla, že jo. Hodila jsem mu ji, ale on ji nechytí. A prostě mu propala klíč. Klíče mu byl brýle. A spadla mu na zem. A on se kvůli tomu rozbrečel. Jo. Prostě kluk se rozbrečí kvůli tomu, že prostě mu někdo sebral čepici a spadla mu na zem, jo. Jako, takže to mi přišlo takový dětinský podstatě. Mně přijde na klucích dětinských, že si strašně dlouho hraju s autíčkama. Mám takovou historku, že když jsme byli asi v první třídě, tak začaly takový ty autíčka. Prostě začaly sama od sebe mlátit do lampy. A v první třídě, že a začaly ty autíčka takový. No a takže všichni museli mít autíčka. A ten, kdo jich měl víc, tak ten byl jakože machr, že jo? A mám takový pocit, že jednomu klukovi to vydrželo asi až do 5. třídy a všichni se mu pak tlemili, když při hodině dělal no a všichni se mu tlemili. Takže to byla jako... Takže tak je, prostě Pokémoni jedou do dneška. Dnešní děti prostě Pokémony znají, ať jim je 5 nebo 8 nebo 15. Třeba 20. Nebo prostě i všichni prostě znají Pokémony. A naši kluci prostě sbírali kartičky ve třídě. No a oni ještě to měli takový alba a oni v 5. třídě si ještě vyměňovali kartičky za Pokémony. A prostě mi to přišlo mrdě úvahy, anebo prostě, když jsme měli nakreslit nějaký obrázek pro si svoji fantazii, tak kreslili asi nejvíc Jodu, jo, ze Star Wars, nebo toho Darth Vader kreslili a tak, takže to bylo pěkně trapný. Takže to bylo pěkný, jako. A my máme takovýho, jakoby, že ten kluk mluví strašně rychle. A prostě má nějakou nemoc a rukama prostě nemůže, jakoby, jako píše hnusně, ale mají dílny a tam je úplně neschopný. A hlavně on strašně rychle mluví, že mu není rozumět. Ale je strašně milý, já se s ním třeba pokecám. A on při hodině, třeba takhle je jakoby, ne, ještě ne, takhle třeba podložka a on třeba ale je to mrdě vtipný se na něj prostě koukat a pak učitelka na nás, že tam není, nebo prostě takový nějaký kluci prostě. Vždycky byli tady, jsou tady a budou tady. Tak se tady s vámi rozloučíme na chvilku jenom. Čau. Takže jsme zpátky a Eliška tak trochu nám tady umřela, nejspíš, takže já tak trošku vylezu. Já vylezu hore a probudím ji. Jsme zpátky tohle videa a moje ledviny. A aby tohle video nebylo dlouhý, moc málo neprotahovali na té cestě. A budeme pokračovat. Mrdě vtipný, že jsem mi rozsekal mobil, že spadla flaška, ale prostě Nikča z toho má prostě. Takhle. Jdem tam na lavičku. A jsme tady obě. Takže mě bolí ruka. Tak jsem si takhle nahnout. Takže to je slyšet? Ne. Takže takhle a takže děti, takže shrneme si tohle video. Děti. Kluci jsou dětinský sami o sobě, když jsi kluk, tak žena je prostě tvrdší než chlap. Takže tohle video bude celý, je to 5 minut, takže čauky.